Dámy a pánové, já vás zdravím u mého toty voutování neboli toty hlasování, co si dneska projedeme. Ano, tak on to určitě vydává každej, ale prostě jdeme si to udělat podle mě. Viděl jsem kámo hejtry, jak to udělal, co mě na srdíčku. Můžete mi říct, co to ten Buzzmek zase vymyslel. Na mém Hero najdeš speciální content, jako třeba tutoriály, jak se stát lepším FIFA hráčem, videa o tradingu, každou neděli hodnotím vaše týmy a navíc každý večer vychází denní shrnutí novinek o tom, co se ve hře událo. Plus dostaneš přístup k runkám na Discordu, jako jsou například leaky a SBC, tolik o tradingu, trading rady a tipy a spoustu dalšího. Pokud bys měl zájem, tak tohle všechno najdeš na herohero.co/caster8. Odkaz máš dole v popisku. A zdravím Mickey Froma do videa a děkuji za follow Honzovi 3121. Pánové, já se ptám nejdřív vás tady z chatu, koho vy byste dali do brány? Jako, za mě tady asi jako by to je Courtois, no. Za mě tady to je Courtois. I když jako v repre nic moc, tak v reálu prostě insane. V reálu prostě insane, to jsme se přesunout, jo, OK. Takže golmana máme jasnýho, jakoby mohl bych myslet na to, že Joris, Francis se dostal daleko, Maňan chytá dobře, jo. Je tady Donnarumma, hodím tam Donnarumma, tady toho tam nehodím určitě, tedy jakoby ty 100% ne. A tím pádem u mě teda do brány vyhrává Thibaut Courtois. Nějak všichni zapomněli na Alissona, tak já nevím co s Alissonem, nebo tak, mě se jakoby, jako popravdě mě se Alisson moc jako golman nelíbí, to si budeme. Já jako přirovnal k De Gea-ovi, někdy. Teda je to takovej, ne tolik jako De Gea, nedělá ty chyby tak často jako De Gea, ale má zápasy prostě, kdy se totálně vypne, ty vole, tak on dechá, když mu vypojili, vole, joystick u té tyče, vole, tak někdy takový, tak někdy tak jako přijde i Alisson, že má zápasy, kdy prostě, vole, si nenabil baterky na ten zápas. OK, obránci, nočete, já začnu tém Hernandezem, který je tady za mě úplně jasný, a potom mám jasno i o stoperovi, ale mě zajímá, jestli víte, koho já myslím, těch obránců tady mám opravdu hodně, a já tak nějak přemýšlím, koho na pravého beka. Upřímně nechápu, jak tady nikdo. Počkej, tady Risi ani není, ne? Je tady. Čete jako takhle upřímně, seriózně, vy co nefandíte Chelsea a třeba Chelsea sledujete. Jakoby já taky sleduju Chelsea, zápasy Chelsea, ale jako co by tady dělal? Jako já chápu, že MMA má nějaký influence vliv a Risi, ale teďko mi řekněte prostě jako nevím, co by tam dělal. Tudíž na pravýho beka já nemůžu dát asi nic jinýho chlapi než Joao Cancela, to se na mě nezlobte, ať už jak už v repre, tak City. Sice v City někdy hraje i to PKčko, jo, ale Joao Cancelo za mě předvádí nejlepší výkony asi na tom Bčkovi, když někdy jakoby hraje, já nevím tady, dokonce si hraje i nalevo, ale prostě za mě Cancelo tady jednoznačný. No, teďkon. Vítěz Ligy mistrů, superový stoper, jak podle mě IRL, tak by byl ve FIFA super a nemůžu tam dát nikoho jiného než Mnusi Oči. Omlouvám se, ale Edera Milita, tady prostě čete se, nemusíte souhlasit, Eder Milita, podle mě tam má většina z vás. Musím tam dát Edera Milita, musím. Za mě jako parádní a nemůžu to udělat jinak. A teďkon, a na vás otázku. Marquinhos, Diaz, nebo Van Dijk? Nevím, koho se těch tří, já totiž nevím, jak hraje Ruben Diaz. Vím, že jako by minul, předtím hrál solidně, ale nevím, jak je na tom teďkon. Marquinhos, ten je prostě stabilně dobrý a Van Dijk, vole, toho tam všichni dávají, ale nevím proč. Van Dijk, Guardiol, Diaz, Bremer. Možná Otamendi, ne? Ruben moc nehraje. Že takový nějak, já víte co, já se kouknout Kotovi do práce, jakkolik má zápasů Bubendish, jo. Guardiol hotovo. Ne, Joška, ne. Nevím, kde je tam Marquinhos, nevím. Buď to Marquinhos nebo Van Dijk. Tak, dámy a pánové, já tady jasno mám. Možná to někoho z vás překvapí, ale já tady mám jasno. Já tady jasno samozřejmě mám, jenom ho nemůžu najít. KDB, bez pochyb, jako sorry, jsem fanoušek United, ale KDB, City bez ní bylo desetiprocentní, vole, bez KDB, jo. 20%, nebudem přeháně, 20%, jo. Nejde to jinak. Jako druhý, můžu říct to samý asi. No, nemůžu, teďkon už nemůžu říct, ale dřív Luka Modrić za mě je v Realu Madrid prostě pořád na to, jak kolik mu je, i v Chorvatsku, co předváděl za výkony, tak Luka Modrić za mě musí být jakoby číslo dva tady, pánové. No a pánové, vy na Twitchi i vy na YouTube, teďkon vás překvapím. Dámy a pánové, nikdo jiný než nejlepší SDZ na světě, žádný Tchouameni,
Žádný Bellingham, nikdo takový. Tady se jedná o nejlepšího momentálně SDZkaře v Premier League a tím nemůže být nikdo jiný než Casemiro. Vyhrál Ligu mistrů, zářil v Brazílii, přišel do Anglie, kde září, nejde to jinak. Omlouvám se, nejde to jinak, Casemiro, za mě jasná volba, no to ty, jo, teď jsem tady vysvětlil, nejde to jinak, omlouvám se, nejde to jinak, mohl jsem tam hodit Bruna, ale jo, mohl jsem tam hodit Bruna, takže toho nechte. No a útok, tak tady nemůžeme jinak než Ben Yedder. Ne, samozřejmě, jde to dát pryč, jo, dobrý, jde to dát pryč. Dobrý, útok, Leo Messi. Bez pochyb, jako... Nejde tam nebejt, jako nejde tam ho nedát, jo? Darwin Núñez, úžasný hroťák z Premier League. Ne, samozřejmě, to určitě ne. Strašně mě mrzí ten Nkunku, ty právě jako tam tak strašně nádhodil z pohledu Fifi. Každopádně je můj nejoblíbenější hráč, Kylian Mbappé. Nejde, aby tam nebyl, tvář Fifi. Neskutečný hráč, jak na mistrovství táhnul Francii, tak táhne PSG, sice někdy trošku čku nosánek nahoru, ale musí tam být, Kylian Mbappé tam musí být, no a teďkon. Já nevím. To je síla myše. Myši? Síla myši nebo myše? Síla myši. Chat. Je pravda, jako co dokázal s Reálem je neskutečný. To je insane, to je pravda. Co dokázal s Reálem, kam je dotáhnul, jak je tam blíze mistrů, tak jako za to si to Benzema samozřejmě zaslouží. Ale Neymar, ty vole, všichni o Neymarovi nikdo nemluví. On má ty vole nejlepší sezonu za posledních x let a mě to strašně mrzí, že jako o Neymarovi nikdo nemluví. No tu sezonu, on má snad... Kolik měl? On měl snad teďkon posledních 30 zápasů, měl 20+10, nebo něco takového, ne? Jako teďkon má za 15 zápasů 11+10. A nebo Neymar 12. hráč, no. Čili to podle vás bude 12. hráč, i vy na YouTube napište mi, kdo podle vás bude 12. hráč. Haaland nebo třeba někdo jiný? Neymar, Haaland, Kunku ještě, nebo Nkunku, ano. No víte, já jsem hodím Karima Benzemu samozřejmě, protože to, co předvedl s Reálem, to samozřejmě jsme, to musíme ocenit. Vyhra za tej míč, ty vole, jsme tady neměli, kápete to? To bylo trošičku ústřel, ne, kdybychom to neměli. No takže takhle vypadá můj Team of the Year. Co na to říkáte? Čete, co na to říkáte? Znáš míč až na Casemira? Ne. Právě, že díky němu se to potvrdilo. Casemiro, jo, no kámo, tak ještě aby ne. Vyhrál Ligu mistrů, táhne Brazílii, táhne United, zvládl přechod do Premier League, ukázal, jak moc zkušený, výborný SDZkař, no, střední defenzivní záložník to je. Takže, ano, Casemiro. Tam dotáhl Brazílii. Ne, dotáhl, že táhnul Brazílii. To je tam rád, že někomu se dotáhnout. Dal gól proti Švýcarsku. A to rozhodlo o jejich postupu. A málem vyhráli titul. Na mistrovství. Díky Casemirovi. Casemiro tam být musí, naprosto souhlas. Ano. Jako koho by se tam dali vy, čete? Koho by se tam dali vy? Jako Valverdeho, jo? Valverdeho za 5 dobrých zápasů. Jako mi Ota napíše radši nic, nevím, co takovýho. Jorginho neznám, sorry. To jsem viděl naposled u penalt, když se rozebíhal a zakopával. Jinak o něm moc nevím. Bellingham moc brzo na to. Borja Iglesias my goat, ano. Nic, jdem to odeslat.